Fajně. No jo, vidíš to? Co si mám teda? Teda si mám asi hodně lupí. Fajně. Teraz jdeš do tej strany, takže jde lava. Tak, připrav. A zvedla něco. A jdem. A teraz, hop, a dole. Dobre. A jdem, hop, a teraz, hop, stoj. Teraz, to je ono. Vámoň, hop, to je ono. Výborně, dobrá spodná. Vámoň. Pojď, hop, stoj. Výborně! Dobré. Z druhé strany. Ajde. Hop, hop, stoj! Dobré. Dobré, jsem zavřel teraz, dám ju průču. Hop, stoj, stoj! Výborně! Ano, nenechaj se vyrušit tím, že tam zavadí. Ajde. Hop, stoj! Výborně! Výborně! Dobré! Výborně! Chtěl si uchytat, krásně! Košilu. Krásně! Krásně! Výborně! Takže si ho chytal, vedla brány vyšla. Ajde! To je ono! Bude. Kde bylo vysoká? Po zemi. Ajde! Dobré, zalepím jim, ano. Ajde! To je ono, držu. A pojď! Výborně! Super! Připravím. A jdiš! To je ono! Penalty aby jedinu. A jdiš! Výborně! Pugusen! To je ono! Super! Vyberá to! A jdiš! Výborně! Super! A jdiš! Drž! A jdiš! Jasné! A jdiš! Drž! A pojďme hore. Mám nepřičky, ale hoře. Tak penalt.